Pár let lidé míjeli nedaleko obce Divec hromady odpadu, které hyzdily místní část lesa. Spolek Trash Hero, který pořádá úklidové akce přírody, nahlásil tuto skládku loni na podzim magistrátu města Hradce Králové. Odbor rozvoje města kontaktoval majitele pozemku, který přislíbil, že na své náklady černou skládku zlikviduje během první poloviny roku 2020. To se stalo a jak se to povedlo, můžete vidět na záběrech z tohoto týdne. Část odpadu byla také zrecyklována. Toto je příklad úspěšné spolupráce několika lidí, co mají zájem, chuť a možnost tyto věci řešit.